I v letošním roce připravila Praha dvě série koncertů pod názvem Hudební léto v parcích. Zahajovací koncert se již tradičně konal v Havlíčkových sadech. Ten nápad vznikl před létem 2015, kdy fungovaly jiné koncertní cykly na městské části, ale to léto bylo takové bez hudby, bez koncertů a při krásném počasí a v krásných parcích, které Praha dvě má, tak jsme si řekli, že bylo dobré je oživit sérií koncertů. Máme to rozdělené na dvě části. První část je klasická hudba a druhá část je jazzová hudba, takže se tam střídají každý rok noví hudebníci a nová hudební tělesa. Preferujeme hlavně muzikanty z Prahy 2, které mají vlastně nějakou spojitost s Prahou 2. I letošní pátý ročník se setkal s velkým zájmem z řad obyvatel Prahy 2. Musím říct, že mě těší, že nejen o tento cyklus, ale všeobecně o kulturní akce na straně občanů Prahy 2 velký zájem. Máme velmi příznivou zpětnou vazbu od lidí, že to baví a zajímá. Básníka, který si na mě denně sedal a který místo u mlíka u kontušovky štěstí hledal. Hudební léto se koná v celkem čtyřech parcích v druhé městské části. Ta čtveřice parků přes léto se už ustálila. Začínáme v Havlíčkových sadech, Grébovka, pokračujeme v Rýgrových sadech, potom na Folimance a končíme na konci srpna na Karlově náměstí. Další koncert z cyklu Hudební léto v parcích si mohou posluchači užít 24. července v Rýgrových sadech. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.